neví, z jakých podmínek budou z EU odcházet. Mistrovské zkoušky. Další pokus ministerstva školství, jak přilákat zájemce o učební obory a zároveň zvýšit kvalifikaci učňů. Ti by totiž podle projektu, na kterém rezort pracuje 4 roky, skládali po 5 letech praxe v oboru právě mistrovskou zkoušku. Aktuálně podle Hospodářské komory chybí na trhu práce na 300 tisíc řemeslníků. Výroba klobouků má v podniku Tonak v Novém Jičíně 300letou tradici. Už 3. rok po sobě se ale Moravskoslezskému kraji nepodařilo otevřít učební obor kloboučnictví. Studenty nepřilákalo ani motivační stipendium. Není zájem o obor kloboučnický plsťař. Ten obor se snažíme otevřít ve vazbě na firmu Tonak. Bohužel dlouhodobě se to nedaří. Každý rok vychází v Česku ze středních škol a učilišť přes 70 tisíc absolventů. Třetinu z nich tvoří studenti, kteří mají v kapse výuční list. Na trhu práce jich je ale pořád málo. Hospodářská komora odhaduje, že aktuálně chybí až 300 tisíc řemeslníků. Ministerstvo školství chce učební obory zatraktivnit, aktuálně zavedením mistrovských zkoušek. Od listopadu 2017 pracuje ministerstvo školství na pilotním projektu. Do přípravy mistrovských zkoušek se zapojily také Agrární a hospodářská komora a Svaz průmyslu a dopravy. Je to ověření nějaké kvality, cechy potom volají dlouhodobě a skutečně by to bylo tak, že někdo, kdo je vyučený, tak po 5leté praxi by si mohl udělat mistrovskou zkoušku. Ten kariérní růst znamená i určitou perspektivu potom pro absolventy, že mohou dosáhnout lepšího společenského statusu. Z necelých 25 tisíc absolventů učilišť totiž opouští obor, ve kterém se vyučili, až 40%. Mistrovská zkouška by je ale mohla motivovat třeba k zakládání rodinných firem. Mistrovskou zkoušku mají zavedenou i v dalších evropských zemích. Je to důležitý certifikát i z hlediska uznávání kvalifikací. Mistrovské zkoušky by se podle odborníků mohly stát alternativou taky pro studenty, kteří absolvují střední odbornou školu, ale nezvládnou složit maturitní zkoušku. Redakce a Radovan Stoklasa, Česká televize. Případ železničního neštěstí ve studi-